Píču. Tady padá tady pěkná hotela, dost jsem radši. Potřeba jsem ho odehnat, co jde. Jeden asi za 32. To byla zbraň. Tady je kombatka. SMGčko jsem byl. Počkej, neumře. 22, knock! Nice, pěkně. Crack. Ne, 20, shieldy. Ok, doraženo. Pojď, píš, tam jsou ještě typci vpravo, tak pojďte napravo. Ať nejdem do toho sola. On je noklej, jeden je noklej, jsou druhý duo. Já vyhealu a zároveň tenhle nemá duo. O, co jsem dostal, když jsem... To jsou typci z Ironmana, pojď do něj, pojď do něj. O, má 50 white, má 50 white, jo? 50 shieldy. Mám na něj týma, Silver Surfer. Jako jeden má 50 white, oni letí pryč. Pojď fajtit tyhle spíš, kamo. Pojď, tady je solo. Tady je solo, tady je solo. Pojď, to je free tohle. Nevím, kde je, ale. Tam je nahoře. Krakuj. Ok, super. Nice. O, na pláži tapek, totální bod vypadá, jako. Já vidím ho. Počkej, zkusil nešutit. On ani nestaví, on ani nestaví. Dělá, what the fuck. Ty pičo, ok, famaz je tady. Až teď začíná stavit, já na něj len je, je krekla, jo? Jo, len na něho. To je free kill, legit. A on jde na mě. Mám tam jít? On letí. 32, letí k tobě. Ha? Dělá. 32 znova. Ne. Co je za týpka? Nevím, mě nějaký zajímalo. Mě jenom mě viděl. A no, ten druhý letí tak. Letí druhý. 20, 50, ten druhý vzadu. Chceme na ně letět. O, 30 další hlava, kamu, co jsem mu dal, krekle. Jo, jedem, jedem, pojď, silver surfuj. Jo, letím, letím. Tam to? Tu nahoře. Tam, tam jsou. Noklej. Nice. Já jsem mu dal za 9 a za 9 a je noklej. Já vím, já jsem dal 82 nebo 90. Ale krutí kouluje. Musíte ty toho Arka. Tady týbek přede mnou. Kurde. Ani hit, kurva. Není kde druhý, jo, ale bacha. Nebo možná jsou oba u sebe, já nevím. Bacha, mají nebím. Dobrý, netrefil mě. To musíme zajebat. Já letím. Leť, leť, ten taky letí. Kam on má unibím. To musíme zajebat, na tom je cooldown tak 30 sekund, takže chillujem. 9. Já kouluju, já kouluju. Já, kouluj, jdu na high. Prosím, jeď přes, proč to nejede přes tu vodu? Počkej, neumře, neumře. Kreklej. Neumře. On je low, kámo. Není dobrý. Da, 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 da. Můžeš říct ani unibím? Jo, vezmu místo v krutí koula. Ok, vem ho. Pus šutě do toho boše. Jo, je tam, je tam, je tam. Hitl jsem ho. Sulfuru. Mám taky, kurva. Len nás, ok, stream. 50? Krklej, má jedno, dead. Nice. On měl spas. No. Solo do, jdem tam, pojď. Surfrem? Na já tamty. Já nevím, kámo, jestli tam chceš jít. Jo? Halo, už jak bejskujou, kámo, ze dřeva. Já vím, co udělám. 90 white. Dead? Ho, ok, tak to bylo god. O 180. Kámo, to je nejlepší ten unibeam. Já mu dal 90 Wolverine, kámo má. A tady je, tady... Ještě ne. Počkej. Musíš ho najít. Pojď za mnou nahoru. Tady double unibeam, tady do toho. Jo, jo, jo. Teď. Halo. Halo, můžeš se 90 vaj, 90 vaj. Za 120. On oskočil kouli. Tak jeden. Jdu k tobě. Jsem tu, jsem tu. Sorry, já jsem zapomněl, jak to funguje. Ježe, stačí kliknout jenom čtverka. Jo, jo stačí, bo. No, stačí, musíš kliknout na no, normálně. No, levý tlačítko, no, a no, jak jasný. Jsme hráli ty Marvely, tak já jsem si myslel, že stačí jen tlačítko. Ježiš. Tam je plave. Jo, já vím. Jdem ho? Super, pojď. A zkus co nejdál doletět a pak plave. Tady, typek, tady. Chceš jít tohle, okej. Okay. Jo, já, pojď ho. Já mu dám beam, můžu? Jo. Pičo. Nice, pas. Co toho nebál, to mi to tady poslal. Tady další boxujou. No, jdem. No, už nikdo nemá dřevo, piče. Či dáme mu pak double ten, až se boxnou. Ty kamo, jak tam běhaj. To co tam dělaj. Borsan běhaj. Mám 15 sekund na beam. Já mám pak taky 14, 13.
OK, to je free action je tohle. Jo. Kam on tam, kdyby nechcem beamnout, beamnout? Tři, dva. Teď. To dostal 50, dostal 50. To moc nebývalo. Pojď, jsme mimo zónu, pojď doleva trochu, pojď doleva. Kam abych? No. Tam jsou na Starka staví. Oni jsou jako... Halo, mě je to skrz schody. Můžeme na ně počkat, oni jsou tady, zalezli. Já bych jim dal double unibeam, až se boxoval. Já bych je vylaseroval a pak bych jim dal double unibeam. Okay, no, tady jsou, oni jdou, půjdou. On je v zóně. 35, rychlej. Má white a jeden odskočil. Já na ně, já pušu. Hej, mě nevyšel, jak jsem chtěl, ale nakl jsem jednoho. A je zase ono jako v té zóně, healu se. Bych klidně dal taky Silver Surfer. Já vyspamuju. Já jdu. A já dám. To je solo. 35. White. Nice. Oni to vyžrali. Aha, kurva. Kamo, okej, okay, ti já, nevím, kde je na tom... Hou, to jak se seklo teď. Já se seklo, no. Já jdu pro ten loot. Kamo, ti na tom Starku jsou hard cringe. Já ho nevidím. Na close. Letí ještě jeden. Kamo, spryj toho, co letí. U mě. Okej, okay, jdu. Já beamu. 90. Kreklej. White, dostal white. Kamo. Poknutej. Dead. Gru do mě. Ti. Ničí mu to koulí. Je dole, je pod vodou. Tady pod vodou je. Kde je? Uplaval. Tady u mě. No, tady. Já mám low matro. Vás minul. Kreklej! Nice. Ty píčo, to bylo close. Kamu, já nemám matra, mám 0 matra. Já mám 30, no. Ne, Silver Surf tam nad těm stromům. Pojď, musíme tam. Tam nemáme zónu. Počkej, já vezmu tady ty hlavem si ty. Já dostanu ty. Kamu, tam jsou dvě dua. Nebo jedna? Pojď k tomu dropu, možná. Já jsem tady. Hej, chillu. Já těžím. Musím těžit. Mám 100 matra. Jeden tejpek je na mostu. Vyletěl surfem. Já beru ten drop. Tejpek jede koulí, je na hit! Kámo, je na hit v mostu. Hej, pojď tam se fajtí. Počkej, já si můžu dát big shield. OK, popni a... Já mám 180 matra. Dobrý, já je grifu, OK. Musíme tam naletět a box fightit. Já beru high zatím, jo? Jo, ber high. Dobrý, mám high? Jo. No, sprayuj. Já letím za tebou. Jeden je v tom metalu. Mám 200 matra, OK? Knock. Počkej, musíme dát double beam. Tady do toho boxu, tady. Teď, hey. Pojď. Dead. Nice, musíme tam jít po ten loot, musíme. To jsou dvě sola asi nejspíš. Já jsem ho viděl tady u nás. Určitě jak solid gold. Adamo. Dobrý, vzal jsem 0 matra. Já taky, no. Taky tady byl jen. Stark někde. Podnala, tady. Počkej. Tady je loot. Můžem double beam semka? Nemám, hala. Jo, já vlastně taky nemám. Nevermind. Tam je. Ohrem to na zónu, aha, on má zónu. Počkej, já tady dropnu. 30, tady. Necháme ho tam a dáme mu. Máme beam za 3 sekundy. Já taky, jo. Tak řekni kam. Tady beam. Jo, dávám. Ale tam není. On je tady. On je víc tam, no. Tady pode mnou přímo. Já vidím. A tamhle je další, vidím toho posledního. Do 50 white, musíme zabít tohle. 30. A minul jsem. Skáču mu dozad. Nice, stuči. Ten druhý měl 50 white, já ho jdu. Okay, Silver Surfer. Nevidím ho. Pojď za ona. Je buši, já mám milion procent. Ne, tady zatím se schovává vzadu. Jo, tak málo. Něco pil, nevím co. Nice. Good shit, easy. 17 kilo, to je v pohodě, co? 8. Tady boti, to se mám hledat.